Polský bohemista, novinář a publicista Aleksander Kaczorowski. Dobrý den. Dobrý den. V rozhovoru pro Polský list Gazeta Wyborcza jste řekl, cituji, Češi nejsou liberální, většině lidí je prostě všechno, jak říkají, uprdele. Jak jste na to přišel? Za 30 let, kterým jsem tady možná nestrávil, ale prostě už dlouhou dobu, vlastně celý svůj dospělý život se věnují českým záležitostem, především české kultuře a českým spisovatelům, které jsem překladal, o kterých jsem taky psal. A samozřejmě jsem vždycky moc zajímal o českou politiku, tak o českou společnost, o české dějiny. Vlastně začalo to v roce 89, v tom revolučním období, kdy jsem prostě jako vnímal ty všechny události listopadové v Československu jako velice povzbuzující. Jako měli jsme tedy všichni vlastně dojem, že jedeme na společné jako lody a že to všechno, co se odehrává v Polsku, v Československu, v Maďarsku, v dalších stranách, že je velice důležité, protože pro nás je to prostě takovej, jako jsou to prostě ty stupně, po kterých se dostaneme, řekněme, do svobody. Takže od té doby mám velice rád a Čechy, Českou republiku a vlastně všechny zážitosti. Samozřejmě taky, protože je mám rád, tak občas jsem kritický a jsem vlastně vůbec prostě mám takový charakter, že někdy si, jak se to řekne česky, neudržím si houbu. Neudržíte si houbu? Tak to nemáme, to tady neznáme. To neznáte. Ale asi jazyk za zuby máte na mysli. No, takže občas, nebo to vlastně to velice, velice často, musím mě přiznat, velice často se vyjadřují taky kriticky o poměrech společenských, politických v Polsku. Dobře, ale taky ta vaše hlavní výhrada směrem Čechům je tedy, spočívá v tom, že je nám jedno, v čem žijeme a co se děje kolem nás? Chápu to správně? Ano, ale myslím si, že to je taky problém, který mají všechny společnosti evropské, nejenom ve střední Evropě. Prostě, ale zvlášť je to problém v Polsku teď nebo v Maďarsku. Prostě, že ta společnost po těch 30 letech svobody, života ve společném, jako ve svobodném prostředí, řekněme tak, no vlastně se vykašlala na mnoho věcí, které se zdaly velice důležité. Jako v případě Polska to je především právní stát, který za poslední 4 roky jako skutečně prožívá hlubokou krizi. A prostě tolerujeme politiky, o kterých v skutečnosti víme, že si to nezaslouží většinou, aby vládli. A proč je tady tolerujeme? Protože se prostě spokojíme s různými jako privilegiemi, nebo jak tomu říct, které ta vláda nám občas dává. Takže dalo by se říct, že jsme prostě na ideály, jinými slovy? Myslím, že ano. Že do značné míry naše společnosti prostě zapomněli na tu tradici liberální, která přece nezačala v roce 89. My jsme ji měli předtím a právě možná ten český příklad je pro mě jako bohemistu překvapující, protože vždycky jsem si velice jako vážil tu českou tradici liberalismu, ještě meziválečnou, nebo tradici českého disidentství jako v 70. letech, 80. letech. Takže někdy jsem jako rozčarovan nespokojen jako ze směrem, ke kterému ty naše společnosti směřují. Když tady na chvíli přistoupíme na to, že je nám všechno jedno, tak proč je nám všechno jedno tady v Čechách? Proč je Čechům všechno jedno podle vás a od kdy? To je třeba samozřejmě diferencovat. Jako teď myslím minulý týden, jo? Nebo to bylo už trošku jako v 16. listopadu, tady bylo 300 tisíc lidí, kteří ukázali, že není všechno jedno. Takže samozřejmě nechci to tak jako generalizovat. Ale myslím si, že to by se museli jít jako do konkrétu. Jo. Vlastně mě zajímá nějaký moment, kdy jste vy získal subjektivně pocit, že odteď většinová společnost v České republice v podstatě už jenom tak přežívá a neřeší, jak by se aktivně do něčeho zapojovala, tak, aby jí to jedno nebylo. Myslím si, že takové okamžiky, ve kterých jako se pro mě stalo jasné, že tady se něco děje, jako, co mě osobně znepokojuje, byla volba Miloše Zemana na prezidenta České republiky, jako ta první. Jo. Pak, když ten úspěch zopakoval, jo,
Ale nebyla by výrazem toho, že je někomu něco jedno to, že by byla třeba nízká volební účast? To totiž nebyl ten případ. Já si myslím, prostě pro mě je dost překvapující, že prostě proč vlastně lidé volí Miloše Zemana, jo? O kterým se ví, že není právě tou osobou, která by nejlíp, to je můj názor, která by nejlíp tu českou společnost nebo Českou republiku reprezentovala. Samozřejmě rozumím, že na to občané měli právo a právě tak rozhodli. Tak proto se ptám, jak můžete říct, že proto jim to je jedno, možná jim to právě jedno není a proto volí Zemana. No, možná máte pravdu.